Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu herečku Tatianu Dykovou-Bilhelmovou. Dobrý den, u nás, vítám. Děkuji vám. Vaše role miluju, nejenom teda ve filmech, ale i v divadlech, a, a o tom si moc ráda s vámi popovídám. Mm -hmm. A já myslím, že to jdeme ještě hlouběji, ještě do větší hloubky. V podstatě jsi prošla mnoha rolema. Jakou máte ze všech rolí nejraději? Jestli takovou tu ve veselohře, takovou tu. Takovou tu lehko zbytí a tak, takový ten typický český humor, anebo nějakou, jak bych to řekla... Něco vážnou nebo dramatickou roli. Dramatickou roli. Já si myslím, že se to tak prostě různě střídá. To je mm -hmm. jako podle nálady mojí, režisérů, diváků. Takže a v tom celkem je moje výhoda a já jsem za to moc ráda. že vlastně jsem se nějak nezaškodulkovala do jedny, nějaký, do jednoho stylu. Takže možná to, co zrovna natáčím, to mám nejradši, to, co zrovna dělám, tak tomu přeju. A, a pak mi samozřejmě těší, když to má nějakou odezvu. Takže takže tak, no. <laughs> třeba ta role Marty. Já jsem teda ještě ten seriál neviděla. Ano, ale případy mimořádné viděla... Marty. Ano. Uh -huh. Jak vám se dělá ta role Marty? Taková netradiční. Do jo, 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 tak Marta je povolání uklízečka, je to matka od tří dětí, rozvedená, která stále vlastně hledá toho správného muže, který by vydýchal její... Ona to tam říká na začátku prvního dílu, kdy on se ví, ptá její soused, proč ji vlastně opustil její manžel, tak ona říkala, ona říkala prostě, prostě jsem na něj moc. Řekl mi, že jsem na něj moc. A to se mě tak líbilo, protože já mám třeba spoustu kamarádek, které jsou opravdu strašně osobitý. Jsou to silné ženy, ale zároveň teda jsou to takové velké srdce. A myslím si, že mají vlastně úplně takový podobný problém, že jsou jako moc, mají moc, en, moc mají energie, moc emocí. Když jim o něco jde, tak se prostě zapálej, jdou za tím cílem. A, pro toho muže je to těžký, že jo, se tomu dle nějak postavit, protože on by musel přidat. <laughs> a, a, no nebo se stane, že ta žena teda začne vlastně se jako umenčovat, ale to taky moc nedělá dobře. A tímhle se třeba ten seriál zabývá, on se teda ještě zabírá, zabývá vraždama tak, <laughs> protože je to vlastně jako kriminální miniserie, i když teda komedie a řeší se tam i ten osobní život, tedy té Marty a plus teda ten profesní, kdy ona uklízí na policejní stanici a začne tam do toho trošku jako kecat, že vlastně všechny ty důkazy, co mají, že jsou špatně. A tak, protože ještě je to žena s vysokým IQ 160, což je samozřejmě dár, ale zároveň e, nějak se naučit v té společnosti být, mají ty lidi celkem s tím problém, takže tam je zase ukázáno, Vlastně jak moc komplikovaný to je, jak ona neumí vycházet s autoritama a tak dál a tak dál. A v tomhle duchu, jak vychovává svoje děti. A tak. Myslím si, že to je prostě taková hodně pestrá postava. Mm -hmm. Tím je asi uh, trošku magnetická, přita, přitažlivá pro toho diváka. A pro mě to bylo, jasně bylo to i náročné, ale bylo to obrovsky obohacující. Byl to krásný ten její svět, tak to mě bavilo se do něj ponořit. Navíc jsme to natáčeli v lockdownu, <laughs> v zimě, minulou zimu vlastně, celý leden, únor, březen. Takže nálada pod psa, pak vlastně začala válka na Ukrajině a jako vlastně všechno špatně. <laughs> a do toho jsem prostě každý den chodila na to natáčení a to byl takový ostrůvek úplně jiný reality. Mm -hmm. A byl to vlastně takový dárek, protože vlastně ještě umřel můj tchán a vlastně náš dědeček a takže vlastně taky jako naši, naše rodina byla takovým, zahalená takovým smutkem, takže tohle bylo prostě úplně něco jiného, něco takového i pro mě uzdravovajícího a moc jsem si přála, aby to bylo uzdravující i pro diváka, až se to bude na to dívat a... a tak jsem si přála, aby se to tam nějak zakódovalo. A doufám, že se to povedlo. A teď ten seriál se může vidět na vojo. A snad za nedlouho by se měl pustit na nově. Já jsem koliká přemýšlela, jestli ten herec, když odejde z divadla nebo prostě z natáčení, jestli, když zavře dveře, jestli dokáže se zase vrátit k sobě, jestli dokáže tu roli úplně opustit a teď být sám sebou. A jak je to těžký? A jak u koho je to taky těžký? To je taky otázka, že? Tak máte, nebo já nevím, já nejsem úplně na tohleto odborník, ale tohle to jsou nějaké moje názory, které jsem obkoukala a s kterými asi teď vystačím a možná ale za pár let ještě třeba budou zase jiný. Ale co jsem takhle všimla, máte technické herce a ty s tím problémy nemají. <laughs> jo, ty prostě skončí tu práci a odejdou. Pak máte, se říká, pudový herce, což tak jako působí, že moc nepotřebují nějakou strukturu a tu roli si vystavět. To bude celkem hodně odborná tahle debata. To vůbec nevadí. No, ale ním se, to to zase tak dobrý bude. A myslím si, že ty potřebují nějakou tu konstrukci a, a nebo lépe řečeno to vypadá, že žádnou nepotřebují, že prostě do toho nějak vklouznou a trošku jim to jde zlehka. Ale já bych spíš řekla, že jsou to lidi, kteří jako pracují s energiema, některý vědomě a některý nevědomě. A, a, a pak to je samozřejmě problém, protože si vlezete do nějaké energie, nějaké postavy, buď to postavy, která žila, nebo postavy, kterou někdo napsal, to znamená, že tam odtiskl nějakou svoji představu. Vy si ji můžete načíst, když se vám to podaří, tak je to báječný, protože pak to jde úplně strašně jednoduše. Když se, vlastně, když se napojíte vlastně na toho autora, který měl nějakou představu, něco psal, se můžete v nějakém v bodě setkat a vidíte, samozřejmě přidáváte tam i svoji fantazii a tak dále. A můžete ji teda nějak nasát. No ale pak je tam důležitý samozřejmě si kontrolovat i to, že když dotočíte nebo dohrajete představení, tak abyste zase z té energie hmm, a z toho pole... <laughs> vlastně, abyste vyšli. A tomu já říkám, že se musí udělat nějaká psychohygiena a, a když to celkem děláte pravidelně, tak pak už to jde rychle. E, nepotřebujete k tomu jako vlastně tolik času, jako třeba na začátku, když si musíte všechno kontrolovat. Jo, Je to jako vlastně dostat se do nějaký uvolněný fáze, třeba před spaním, když opravdu chcete, tak si za začátku musíte říkat, mám těžký ruce, mám těžký nohy, nebo máte na to spoustu nějakých svých fíglů. A vlastně, když už ten mozek si na to tam udělá ty cestičky, tak pak už prostě dáte jenom tomu tělu povel a odpočívám a uvolňuji se a to tělo už ví, co má dělat. Že? Tak takhle asi nějak je to i s, s tím herectvím, nebo aspoň to tak mám já, že když skončím to představení, tak, tak se prostě vědomě řeknu, tak tady jsem, teď jsem Tatiana Dyková, Vilhelmová, mám tři děti, žiju s Vojtou, bum, někdy si i skočím, aby, to jako, aby to jako, sedlo, aby to, to tělo pochopilo a, a pak už zase prostě si žijete ten svůj život. A takhle vědomě i vlastně do toho vstoupím, že už vím, že když vstupuji vlastně do toho divadla nebo přijíždím na ten plac, takže vlastně přijíždím do toho pole tvořivosti. <těk> to už je i maskérna, kostymena, všechno. A tam už vlastně člověk jakoby si načítá všecko, co k tomu dnu nebo tomu večeru v tom dělat nepotřebuje. A přemýšlíte někdy, když je třeba máte hodně složitou osobnost, kterou máte zahrát, přemýšlíte nad ní, kdyby to třeba, dejme, to byla reálná nebo i nereálna osobnost? No jasně, že nad tím přemýšlíte, tak vy se ji snažíte Pokopit. … nějakým způsobem nějakým způsobem do toho vlést, že jo. <coughs> Můj, můj, systém práce je takový, že se to první snažím hodně nacítit a pak vlastně, když jako ucítíte, že vlastně už možná máte tu podstatu nebo tu esenci toho člověka, tak pak si samozřejmě i o tom člověku můžete hodně toho načíst, pokud to byla žijící postava, zjistit si všechny už by ty informace. Ale to jsou stejně jenom takový, že někdo povídal, že? nebo někdo a už jako ta paměť, každý si to stejně trošku už jako pamatuje trošku jinak, než jak by třeba o tom povídala ta postava. Ale to je jedno, pak prostě nazbíráte spoustu těch informací, za to nějak necháte, jestli to tom jako působí. A, ale stejně účel ani není to, že jako, to není dokument, ale je to nějaký prostě umění, takže pak tam má ještě spoustu velký vliv, samozřejmě ten režisér a, a vaši kolegové a scénárista a kamera, jak vás vlastně bude, jak kameraman vidí vás, jak vás bude snímat, jakou, jako do toho dá dynamiku a tak pak už jako je tam zapojeno spoustu věcí, ale jako, co se týče mě, tak asi takhle nějak plus minus postupuju. Když se prostě vkouznete do té role a propojte se, s celou tou informační soustavou o, o té osobě. Mm -hmm. Mm -hmm. A pak tam ještě taky můžete vložit nějaké svoje přání. <laughs> to mě taky dost. A svoje představy. No, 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 no. no. Tam většinou to ten režisér nechá proudit, nebo, nebo zasahuje do toho, když cítí, že tam je hodně z vás, nebo hodně z vaší představy a ne z jeho představy. Já tam vlastně ani jako by představu se nesnažím nějak. Jako dát, protože vlastně já se snažím být co nejvěrnější té postavě A vlastně přemýšlíte trošku by ta postava, nebo mm -hmm. čím víc, tím samozřejmě líp. A mám ráda, když mě ten režisér navádí, uh, i když nemám moc ráda, když je to moc jako, direktivní. Ale já jsem spíš myslela o tom, že tam snažím jako... Je to celkem... Jako, Legrační, ale že máte třeba pohled do dály a tam se máte loučit třeba ze svým milým. A mm, režisér řekl, že to bylo perfektní, že opravdu cítil, že jste se loučila s tím milým že, že viděl, že se, se mi už teď po něm stýská. A já jsem třeba myslela na to, aby byl na světě mír. A to jsou takové moje přání, který si říkám, já tam něco pod Prahovně šoupnu. <laughs> ale jenom fakt pozitivní. No, takže tak. To je zajímavý. <laughs> já se to teda osobně přeju taky a moc. A nejenom v rámci toho, co se teď momentálně děje na Ukrajině, ale celkově. Mhm, tak jsem se vůbec nemýlila. Mně se vždycky připadá nesmírně zajímavá. Taková osobitá. A měla jsem pocit, že... Nebo mám pocit, že vždycky hrajete i kus sama sebe. Někteří jsou úplně v té roli a já cítím, že tam je kus vás. Tak možná to, že to hrajete... No tak Ještě? prostě to tak je. <laughs> <laughs> prostě to tak je. Vlastně by se nabízelo říct, jestli je to vlastně dobře nebo špatně, protože samozřejmě každý herec chce být furt proměnlivý a vlastně nejlépe, kdyby mu vlastně... Nebo aspoň... Mě to baví na těch hercích, kdy vlastně tam hledáte, jestli je to ten herec nebo ne, protože třeba ta maska je tak dokonalá, nebo ten projev a to. Mm -hmm. Ale čím jsem starší, tím víc vlastně zjišťuju, že všechny ty Meryl Streep a DiCaprio Caprio, a to nemusím teda jmenovat jenom americký herce, ale i naše, jako Victor Price, a paní Libuška Šafránková, a tak, tak vlastně my je milujeme za to, protože tam cítíme tu jejich prostě... Ten jejich esprit. Přesně tak. Že? A je nám úplně jedno, jestli mají na hlavě klobouk a jestli kůlhaj. Cool prostě my tam cítíme nějakou tu pravou podstatu toho člověka. Ano. A, a to nás vlastně jako přitahuje a baví. Takže, takže děkuju. Přesně o tom to je. <laughs> <laughs> Mimochodem Milly je narozená ve znamení Raka a vy taky. Uh -huh. Uh -huh. A já si myslím, co já takhle znám z astrologie, že Raci jsou výborní herci, že milují najednou vklouznout do úplně jiného světa, jiné role, jiné povahy. Ale nikdy se jim stává, že se v tom trošičku jakoby zapomenou. A, a teď jako musí zase se vrátit zpátky do té reality. Hmm, hmm. Tak ale, já si myslím, že jsme takový dost snílci. Ano, ano, ano. A někdy nás baví víc ta realita v těch jinak. snech. Proto <laughs> jste tak výborní herci, do. že najednou se tam možná daleko víc sami sebou, kolikrát určitý roli. No, anebo taky raci možná ani někdy úplně nevíme, kdo jsme. <laughs> <laughs> Ale kolikrát si říkám, někteří herci hrají sami sebe v určité roli. Si říkám, hele, to je celý on, jo. Uh, no, tak, jak to, to, tak nějak vycítím a říkám, uh, možná takový i v soukromém životě. Ale když máte různé role, tak, uh, tak jak jste říkala hezky, vlastně, kdo jsem opravdu. Přemýšlela jste nad tím, kdo jsem? <laughs> to samozřejmě jo, já si myslím, že asi nad tím přemýšlí úplně no, každý, nebo nevím teda, ale no. jako v určitý fázi věku určitě musíte si začít vlastně dávat tady ty... Já myslím, že to tak automaticky prostě přijde rozhodně se svýma vrstevníkama. Když už teď člověk jako si všímá, o čem se společně bavíme, to jsou úplně prostě jiný témata, že jo, než když nám bylo 20 nebo 30. Určitě. A ty, a ty otázky vlastně jsou, že jo, kdo jsme, proč jsme tady, kam jdem, co vlastně se tady po nás chce, co, o čem je tady ta doba, konkrétně ano. tady ta, myslím, kam se to vyvine, co se jako stane a tak, takže to, a to je úplně, jako když mi bylo 20, to bylo úplně jedno, hlavně, že jo, ať se práší za kočárem. A Hmm, takže myslím si, že zákonitě je to takhle prostě daný. Takže samozřejmě přemýšlím nad tím, kdo jsem. A no vlastně tady ta profese, když já moc mám ráda tomu říkat profesi, prostě herectví, uh, mi to nabízí si vlastně všecko možný vyzkoušet. A já bych řekla, že jsme úplně všichni uh, prostě ta paleta s, se všema možnýma barvama, a mm, samozřejmě díky tom, tý, tomu herectví já mám ty možnosti si vyzkoušet hodně těch barviček mm -hmm. a člověk, který nedělá herectví třeba míň, ale o to zase třeba jednu, a to pořádně a dohloubky. Takže mm, určitě to vlastně tady to herectví k té k otázce, kdo sem, hodně pomáhá, a nebo to taky může hodně zamotat. <laughs> Stalo se vám někdy, že jste měla pocit, že ta role, v které jste, je určitá konstelace mm -hmm. a že vám to připomíná nějaké části vašeho života nebo, nebo konstelace ve vašem životě, já nevím, dcera rodiče, nebo já nevím, sestra bratr, a že jste potom nějakým způsobem to musela ještě zpracovávat? Uh, já si myslím, že se to děje vlastně úplně mi od začátku a to spíš tak, že uh, jo, že buď to si, že přitahujete si role, které s váma nějak souznějí, to znamená nějak vybrujou, ty si přitáhnete, anebo jsou vám přitáhnuty, abyste si něco uvědomila, nebo abyste to ukázala divákovi, že vy už jste si tímhle prošla, tím pádem to téma máte zpracovaný, můžete ho předat dál. Uh, takže určitě se mi to stalo spoustakrát, akorát bych řekla, že to, co vám přitahuje ty role, <tějí> tak to mluví v symbolech, mm -hmm. takže to někdy dojde až, až potom vlastně, že jo. Tak to vám, že jsme trošku natvrdlí, nebo já teda, že i když už se to jako lepší, že už jsem se naučila to vnímat, ty symboly, že to není úplně tak dřív, dřív mi to třeba došlo až za půl roku. Až když jsem to třeba viděla v tom kyně a říkám, ty, když to jsem vlastně to jsem žila zrovna, nebo to se mi teď děje, a on mě <laughs> vlastně už chtěl na to trošku připravit. Že někdy jsem taky měla ty role jako trenažér. A tak a k tomu si přitahujete samozřejmě i ty lidi a ty kolegy, tak jak to chodí ve všech profesích, akorát v tom herectví, je to takový vlastně trošku zvláštní. No. Vy jste vlastně si způsobem všichni tam relativně citliví, hodně citliví lidé. O tom žádná, protože... Necitlivý člověk, jako hůř se mu hraje. Já myslím, že byste se divila, kolik je mezi hercema necitlivých lidí. Jo, ale vy jste určitě. Obkup, Možná, jako, jako. Rozhodně my jsme se shodli, že, že je tam hodně labilních lidí. Tak to nazveme takhle? Já bych to spíš tak nazval. No. no, on totiž úplně pragmatický člověk by daleko hůř se vtělil do nějaké role. Někdo hodně praktický, pragmatický, který třeba obchoduje nebo dělá učetnictví. Daleko hůř by se vtělil do té role, když někdo doje, je hodně citlivý. To přece Já to, si nemyslím, či... že je to úplně pravidlo. Já jsem opravdu spoustu uh, je jenom dobrých nebo spíš charismatických herců, no. kteří jsou naprosto necitliví nejsou ani úplně jako fajn lidi, ale mají tak silný charisma a jsou tak obrovsky fotogenický. Jo, jo, že, že, prostě ta kamera je přitahuje, oni přitahují tu kamera, mhm. kameru, potažmo diváka a vás prostě zajímá, co se tam děje a někdy může být přitažlivý, přitažlivý i ten zápor, nejenom klad. Takže jo. na spousta herců se díváme a ani nevíme proč, <laughs> ale to jenom proto, protože vás přitahuje něco něco temnějšího, co mají v sobě. Hmm. To věřím, mě to teda moc nepřitahuje. <laughs> no, já jsem si o spoustě herců myslela, třeba Ježíš, ty musí být tak a zase tak příma nebyly. <laughs> ale to je to taky. Chápu, to je, to je, to je, jako... to je jak všude, to je v každém všude. oboru. No, no, no. Je to opravdu všude. A vy máte určitě okolo sebe samý. Um lidi, s kterými stejně nepodobně naladěná? Já si myslím, že jo, že už to tak, že už to tak funguje, že, jsme si to, jsme si si to začali tak jako všichni asi nějak třídit, co jsme pochopili, že tady nejsme proto, aby jsme se tady, že jako musíme, že, že musíme se ze všema kamarádit, se všema spolupracovat, protože je nejdůležitější mít práci a všem se zavděčit. Tak já myslím, že už nám to prostě došlo, že nemusíme nic. A že proč se no. nebo klopit jako lidma, který, s kterými je nám dobře. Takže Přesná, a, a když si to člověk uvědomí, tak ono se to pak začne dít, tak, tak bych řekla, že to, to co nám děje. No. Vy jste si prošla takovou náročnou nemocí? Mm -hmm. a, ne, určitě od té doby se zase něco ve vás posunulo, protože každou tu těžkou situací, kterou si projdeme, tak nám něco přinese. Něco nám nového otevře. Hmm. A obzvlášť, když to prožíváme velmi třeba v horečkách a, a máme různé stavy, až teda třeba upouštíme tělo nebo máme takové jiné zážitky. Hmm. Zažila jste něco podobného u toho? Oh. No, já jsem zažila, byl to teda zánět mozkových blan, aby divák věděl, a bylo to, když mi bylo 33 let, takže přesně jak jsem hmm. oslavila narozeniny, tak hned druhý den jsem už upadla do nějakého stavu úplně, nebyl to ani koma, ale vlastně asi ani už skoro nepamatuju, jak jsem se dostala do té nemocnice. A já bych řekla, že ta proměna byla obrovská, protože to taky trvalo celý rok. A rok taky pro 33 letého člověka je věčnost. Obzvlášť, když jako předtím jedete opravdu na plný plyn a najednou se zastavíte na nulu. Takže to bylo hodně náročné. Nicméně nějak asi po třech nedělích, kdy se mi zastavila ta hlava, konečně, jo, protože ta furt jela, jo, tak tady ty chvilku budu ležet a to určitě bude dobrý, jo, teď oni je tady strašej, ale to já samozřejmě zvládnu, protože já prostě zvládnu všechno, nebo líp než v ostatní, bla, bla, bla. Tak pak se konečně ta hlava zaraz zastavila a, a začaly se prostě, pustila jsem tam pustila jsem tam nějaký ten proces, který měl přijít, který byl uh, jak léčebný, což myslím tu nemoc, ale o uh, jde ona to byla hrozně zvláštní nemoc, protože nikdo nevěděl, uh, kde se vzala, že mě ne, jako ne, já jsem neměla žádný klíště, prostě nic, prostě se to takhle stalo. A nikdo mě neléčil žádnýma lékama. Na tuhle nemoc nejsou, pokud to není věrový. Pokud to je věrový, Nejsou žádný léky. Na tuhle nemoc je prostě šero a ticho. A pozor, žádný mobil u hlavy. Což vám teda nikdo neřekne, jenom na té na neurologii, že nesmíte mít vůbec telefon u hlavy. Takže mě se nikdo tři měsíce nedovolal, já jsem se nikomu nedovolala a jste prostě jenom v šeru a odpočíváte jako miminko a, a vlastně jakýkoliv nějaký věm vás strašně rozbolí hlava a vlastně hrozně to rozruší ten mozek. Proto jste nemohla mít ten mobil u no, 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 já si myslím, že vlastně je to zánět mozkový blan. Nevím, to, to, jsou moje představy. Asi lékař by vám to zase vysvětlil nějakou svoji, odbornou teorii. Ale že jsou ty blány jako vlastně zanícený zánět těch, blan, těch blánek, který vlastně chrání ty moze, hmm. Tak jako kdyby se to všechno obnažilo a všechno se potřebovalo, jako já tomu říkám, jako přerovnat nějak celý, nebo teda uzdravit. A to si myslím, že se tam takhle úplně přesně dělo. Bylo to zajímavé. A teď taky jsem zjistila, co všechno má ten mozek na starost. Mělo to spoustu různých fází, to, to, to léčení nebo to, to uzdravování. Vím, že jsem jeden čas měla, že jsem vlastně druhý, plán slyšela víc než první. To znamená, že vás jsem slyšela míň než tamhle paní za kamerou. Když někdo třeba vzadu tamhle v rohu jako si hrál s klíčema, tak já jsem to slyšela tak strašně intenzivně, ale vás jsem slyšela hrozně potichu. Jsem byla soustředěna hodně na ten druhý plán. A pak se to tak jako porovnávalo, chvilku jsem všechno viděla žlutě, chvilku jsem všechno viděla zeleně, tak mi to všechno jako nabídlo různé možnosti, co, co, je jako možný. Ale rozhodně mi to ukázalo ten klid a, a, to, jak ten klid a to ticho, jak je to obrovsky léčivý, jak jinak nepotřebujeme vůbec nic, jak to tělo opravdu má tuhle schopnost se samoléčit. E, což Což jako takhle pozor, jako já neříkám, že samozřejmě, když má někdo rakovinový nádor, že ty kondisy sedne a bude v tichu, že se jako vylečí. Nicméně, mm, ale i když možná třeba jo, ale nicméně opravdu to tělo má tuhle tu schopnost a, a bylo, to, bylo to jako velké poznání. No a když se změníte vy, nebo ve vás se to mění, tak se samozřejmě k tomu mění i to okolí. No a to se měnilo a, a, třeba Vojta, s kterým jsme vlastně začali teda nějak chodit, tak to teda pro něj byla velká zkouška, protože mu tady spadla nádhera do klína a mysleli jsme si, jak to bude všechno báječný, ale jako za dva měsíce prostě jsem takhle upadla do ležící polohy a no, bylo to opravdu úplně se všem. To znamená, že já jsem byla ležák. <laughs> Ty, to <se> <laughs> Takže a mě bylo 33 let a Vojta je o 7 let mladší, tak si asi umíte představit, co to jako bylo za terno pro 25 letého kluka. No a do toho jsem samozřejmě měla už, nebo samozřejmě měla jsem dvě děti a um, rozváděla jsem se se svým prvním mužem, a to všecko se prostě zastavilo a všichni, řeknu slovo museli, ale nemusel nikdo nic, vlastně byli nuceni spolu nějak spolupracovat. Protože ty děti samozřejmě nějak potřebovaly být zabezpečený a tak. To znamená, že tady ty dva muži spolu prostě začaly nějak komunikovat a protože jsem do toho nezasahovala, tak se nějak teda ty ty, ty samozřejmě ty vztahy a ty věci mezi nimi uzdravovaly. A no, přinášelo to opravdu zvláštní situace, ale musím říct, že uh, to bylo prostě ozdravný pro úplně pro všechny. Hmm. Ale je to nepřenositelný, samozřejmě, když to vyprávím. To jsou malinké útržky a, a byly těžké období. Ne, nebylo to jenom, že jsem jako ležela a říkala jsem si, to je báječný, tak oni dva se hezky dejí dohromady a já aspoň se pak v klidu rozvedem a, a babičky se musí teď bavit, že jo, spolu, který by možná byli spolu taky na nože, nebo já nevím, co se vlastně všechno by stalo, když se takhle rozhodne žena, že prostě odejde. Ale byly to samozřejmě i z obrovský těžké situace, protože jsem nemohla být s těma dětma v těch prvních měsících. A, mm, takže si i vlastně člověk uvědomují. A oni Ten... vás nemohli ani navštívit? No, oni mě jako mohli navštívit, ale, ale bylo to obrovsky bolavé, protože jakýkoliv prostě pohyb těch malých dětí, že jo, který je jako nekoordinovaný mě dělal úplně strašně špatně. A, mm, no a byly malé těžko jim vysvětlit, že jo, pozor, maminka, takže vlastně ty, ty návštěvy byly obrovsky jako bolavý, protože chcete k ním, zároveň nemáte tu sílu a zároveň už cítíte, jak moc, moc vás to vysiluje a, a trošku si přejete, aby už zase šli pryč. A v tom se vlastně rve to srdce, který pláče a chce mít ty děti u sebe. Jako nic lepšího pro to, abyste si uvědomila, jak moc milujete svoje děti, není. Jo, nebo je samozřejmě. I my, ne, jako, ale prostě tady je to tak, ale to já si nemyslím, že moje téma předtím bylo to, že jako si nevážím toho daru, že má dvě děti a proto se mi dole stalo. Jo? To rozhodně ne, to to nebyl ten, to vůbec nebyl. Myslím si, že proto nebyl ten zásah. Ten zásah byl úplně jasný, velký, opět odkořené. <laughs> a, aby se tady prostě zrodilo úplně něco nového a to se stalo. Nová osobnost. Zastavení, Takové zastavení. No, to zastavení vám. to bylo velký, no. To jo. A vy jste vlastně mohla pozorovat v tichosti, jak se ten to, to něco nového ve vás rodí. Mm -hmm. Vlastně jste byla, to si dneska totiž už nedokážeme vůbec představit, několik měsíců sama za sebou. Mm -hmm. Jenom sama za sebou. No, no. Bez mějších yeah. jakýchkoliv No, Ale do toho se Změtli. právě zamilujete. <laughs> to ale pak... víte, že vám to věřím. No, do toho se zamilujete. No. Proto To vám pak hrozně začne chybět a vlastně pak už to vyžadujete. Je Vy to úplně, když ochutnáte něco strašně dobrýho, no, pak už to chcete a, a naštěstí, ty nejbližší, ty lidi, kteří právě to takhle vlastně se mnou zažívali a i oni vlastně museli být v tichu. I je to vlastně jako stáhlo do nějakého, že jo, módu, tak i těm se potom stýská. Neříkám po té nemoci, ale potom vlastně co, jak se vlastně rozhostí v tom, v tom domově, jako to ticho a taková, to, takový to... Prostě ten samoléčebný proces, no. Yeah. no. To asi jako lepší slovo pro to není. No. A zároveň ta pokora k tomu, aby se to teda stalo, nebo no, ta pokora, aby se opravdu to prostě uzdravil ten člověk. No. Já jsem jednou, jednou, v životě byla měsíc sama ze sebou a dlouho se mi potom stískalo. Možná u, hmm. ještě do dneška se mi potom stíská. Pro mě to bylo jedno z nejkrásnějších období v mém životě. Hmm. Hmm. Jo, to naprosto chápu. No. Na tož několik měsíců. A určitě jste si prošla všema fázema, nejdřív asi ten vzdor a, a, a to zoufalství, že vlastně jste nemobilní. Mm -hmm, mm -hmm. Já už si přesně nepamatuju fáze. A ty fáze. Která byla je, taková nejhezčí, nejhlubší fáze z toho? Nejhezčí? Mm -hmm. Já myslím, že nejhezčí, když už jsem jako pochopila tu nemoc, že pak, pak vlastně už jako jsem mnou chodila, ale samozřejmě, když jsem to přetáhla, tak mě to znova vlastně jako paralizovalo. Ale věděla jsem, že není zasažený jako nějaký centrum třeba řeči, centrum paměti, centrum pohybu. Je to pak už jenom o odhadnutí té energie, protože já předtím jsem byla opravdu jako velká a jsem všechno hnala, všechno jsem jako práci zvládala, přátele jsem zvládala, rodinu a všechno. Ale hm, pak jsem jako jsem si řekla, aha, OK, a teď už jako táničko jako rovnováha, jo? Jest, ano. <laughs> Takže a to, a to, tělo mě tak báječně vlastně vedlo, jo? že když jsem to přehnala, tak mě zase tak pozor, tak na dva dny si zase lehni a všechno si to prostě dej do pořádku, co si zase všechno udělala. Protože když jsem někomu něco řekla, no já jsem dělala tohle, pak jsme si šli s dětma, tam to pak jsem natočila večerma představení, pak ježíš, má někdo narozeniny, já tam běžím a ráno zdu s dětma do školy, to každý hele, to je masakr, co děláš. A já, že takhle žijeme všichni, ne? Já jsem si myslela, že tohle jako dělají všichni. <laughs> že takhle prostě přece všichni žijem. No a pak jsem pochopila, že je mi úplně jedno, jak kdo žije, ale že mě to nevyhovuje. A pak jsem se taky všimla, že jako opravdu takhle všichni nežijou, že mezi tím i odpočívají, že mezi no. tím se věnují sobě, že taky někdy řeknou, že někam nepřijdou, že taky někomu řeknou, že Hele, jako ty mě tak vysává, že pojďme se už nescházet, je to zbytečný. A tak, takže já jsem do té doby jako myslela, že všechny musím milovat, všem jako vyhovět a, a že musím přijít a všude musí lítat ohňostroje o no. <laughs> Takže to zastavení si způsobem byl velký dar. To 100%. To... A určitě jste mě zažívala ještě jiná setkání než sama se sebou. Třeba s nějakými vyššími energiemi? Jo, tak to nevím. Já jsem totiž v té době jako... Mm, já jsem byla z toho tak celá jako v šoku. <laughs> že ono to bylo trošku fakt jako ránou po hlavě. Možná, kdyby to přišlo teď, takže už by byl zase člověk tomu, by byl člověk na to nějak připravený a mohl by to trošku zkoumat. Ale tím, že ono šlo opravdu trošku o život a potom to bylo něco tak strašně nečekaného, tak úplně jiného. Jediný, co asi, co si jako hodně pamatuju, že to byly, furt jsem měla e, v těch prvních dnech, kdy jsem hodně spala, že vám taky dělají tu lumbálku. To znamená, že pak musíte ležet a nesmíte se hejbat, nesmíte zvednout hlavu, aby ten mozkomíšní mok, aby se tam nestala nějaké, e, nedošlo k nějakému poškození toho, toho mozku. Tak já jsem viděla hodně obrazce, hodně geometrický obrazce, což mě, pro mě geometrie, matematika, Opravdu je něco strašně vzdáleného. I když od té doby to teda mě nějak přitahuje a úplně obdivuju všechny lidi, kteří prostě se zabývají tou matematikou a dokážou spoustu věcí vysvětlit, který já třeba cítím, tak oni je dokážou vlastně dát do těch čísílek. Takže, takže jako čísla a, a, nějaký geometrický útvary, to jsem furt jako věděla. Fraktály ale, fraktály no, Ale ne, ne, vůbec jsem tomu nějak nerozuměla. Vlastně se mi z toho motala hlava takovýhle stavy. No, tak. ale že bych jako, že bych, já si myslím, že jsem ani na to neměla náladu, abych ještě mm. něco jiného viděla. Mm. No, já jsem opravdu potřeba vědět, že jako se nějak zvednu a že jako nějak tady budu pro děti a, a pro si že budu ještě nějak žít, tak je normálně. Taky žijete. Jo, jo, to žiju. A máte úžasného muže vedle sebe. To mám. Klobouk dolů před ním, že to, že to zvládl. Mm -hmm. Jo, jo, to jo. já si vůbec nedokážu představit být měsíce sama se sebou. Protože z začátku, když člověk jako není zvyklý vůbec být sám se sebou, tak se dokážu představit, že bych se nudila. A potom, potom, úplně cítím, jak by to nabíralo obrovský, obrovský krády a jak bych chtěla víc a víc jako poznat to, co mám v sobě, protože my máme v sobě neuvěřitelné věci. Já si to fakt jako takhle úplně, já jsem si opravdu přála se vrátit, ale já nevím, kolik let uplynulo, třeba sedm. <laughs> a já jsem, krom toho, že jsem teda opravdu od té doby ráda pěstovala tu samotu, byla jsem ráda sama. Ale což vůbec neubírá, já jsem i pak hodně ráda mezi lidma. Tak uh, jsem šla na týden na terapii tmou. No. No a tam je to úplně jako jasný, tam, že to je i mapa toho vědomí, co vlastně všechno dělá ta hlava. První den, čím se zaobírá těma nejbližšíma dnama, a pak vlastně další den, už trošku jdete do minulosti, pak je třetí den, že jo, začnete se trošku babrat a v dětství, tohle, a pak se vlastně rozpustí, že přestane jako by vlastně tohle jako nějak fungovat a, a začnete vlastně vnímat, jak jsme právě všichni propojeni, jak jsme ten jeden vesmír a tak dále. Já o tom neumím tak mluvit, jako, jako jiný lidi, který, který, který tam jsou a který pak i napíšou vlastně všechny, t, celou tu mapu a, a plus-mínus se to vlastně všem úplně takhle přesně děje. Ale nicméně ten odpočinek od sebe samého a od těch jako programů, co máme a od té chtivé hlavy, že jo, co chce furt jako něco zpracovávat a něco ano, řešit. Ano. A ona tím, že nedostává žádný podněty v té tmě. Tak, tak je báječný. To jsou opravdu poděbrady. Takže já si myslím, že spousta lidí se toho lekne, hodně se lekne té tmy. Ta tma je ale pro mě právě osvobozující, protože prostě ta hlava aha, tak ty mi tady už nedáš jako nic, jo, tak tady se opravdu jako nic nebude dít, tak pak se prostě vypne. Ano. A můžete jít teda do sebe. Ale myslím si, že to takhle bude i podobně fungovat, že jo, v těch půstevnách. a nemusíte mít ani tmu, můžete jít hezky ten to tempo, ráno, noc, to, to určitě za chvilku se vám taky stejně všechno obkouká, takže za chvilku taky nedostanete hlava žádný, žádný, žádný ty impulzy. Dostanete se tam úplně stejně, ale já si myslím, že, že právě to je tak nádherný svět tam uvnitř, je tak bohatý. Ano že myslím, že by se jako nenudil vůbec nikdo. Že jo. To je jako vůbec. je tam prostě nějak se strach toho pustit a ne, ne, vždycky je na to samozřejmě člověk nalazený. Nebo ne vždycky se to dovolí. Nebo ne vždycky si to dovolí. No tak je ta to hlava mu to nedovolí. Ale já, jako, nebo, já už říkám, já už bych zase šla do té ale pak jako si říkám, no, to radši pojedu na Šumavu a tam to vlastně je jako něco úplně jako nemusí mít do toho úplného extrému. Jako, myslím si, že to zase přijde třeba, ale jako někdy jste jenom nalazená jakoby jít s tím, s tím rytmem toho den, noc, jo, pod leden, že jo. Jako, že nepotřebujete se i úplně rozhodit v tom čase, že jo, v týp, protože ta tat má, má ještě ten, ten dar toho, že vám to rozhodí, ano, že, že, nevíte ano. prostě ani kolik je, že, že prostě opravdu se můžete rozplynout. Ano. Je to takový rychlejší, efektivnější než Je, no. být na samotě. Hmm. Vy jste určitě věřící nějakým způsobem. Jo, no tak nějakým způsobem, jo, asi, nebo určitě nevyznávám žádný náboženství, ale věřící to, to víra v nějakou sílu, která tady vlastně všechno, co v nás, v rostlinách, v živočiších tepe, tak v to samozřejmě věřím. Takže. A měla jste i své setkání s, s energií soucná, nebo s, ne, jak, jak bych to nazvala, s Bohem? Jako třeba, že jste ho pocítila v sobě, vnímala v sobě, jo, tak sebe. Tady já už se trošku zarážím, tady o tom jako já úplně neumím mluvit. To je v podstatě, já si myslím, že krásně se to projevuje u všeho, co máte rádi, ať je to i třeba dobrý jídlo, že se jako dobře najíte, nebo něco ochutnáváte a je vám opravdu dobře a v tu chvíli si uvědomíte ty jo, a co to tady vlastně jako je, co to jako jíme, něco co někde vyrostlo a teď si to tady prostě jako spapáme, je nám dobře, u toho se smějeme nebo, nebo když si zaspívám, tak mi to přijde neuvěřitelný, že jsme prostě dostali tady tu možnost svým vlastním tělem biluzovat Uh, nějaký tóny, nebo že jo, tak jako když žiju s Vojtou a on zaspívá, tak je to něco krásného mm -hmm. a to to prostě hladí po duši a tam je vlastně to setkání s něčím, co tady prostě je. Uh, hodně to mám s dětma, že jo, že je neskutečný, Můžu jsou to teda nejstarší muž je sedmnáct a půl, ale tak i furt jako jsou to vaši mazlíčci, že jo, jsou to prostě chlapíci moji milovaný, tedy, když si prostě jako chytnete za vlasy a říkáte, to je úplně neskutečný, že tohle ze mě vypadlo, to je taková mm -hmm. nádhera. Nebo když jako mi něco sdělují, třeba ještě ten nejmladší je úplně zapálený, tak sledujete prostě v ten výraz v těch očích a tam si říkáte, to je ono, to je prostě ta krása. Takže to je ve spoustě a, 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 a jako bych asi to měla nějak jako jiný setkání, tak to už by bylo asi tak moc intimní a nepřenositelný, mm -hmm. jo, že to nebo sny, jo, prostě fantastický to snění. Já miluji, i když se prostě v noci probudím, nějaký lidi jsou z toho jako na nervy, že prostě nemohli dvě hodiny spát a že prostě... Jako to se tam převalovali a trpěli. A já si vždycky probudím. Něco, prostě něco vás probudí, že v té tmě. A teď je to takový blažený pocit, že všichni prostě oddychujou. Jako i paní pod náma dole, i kolem nás. Prostě ty ano, rodiny spinkají. A jako jsou oblažený tou uvolněností. A mají konečně klid za ten den, který prostě jsou ty jsou obrovsky náročný Takže teď jako blaženě oddychujou. A mě něco probudilo co teď jako si chce asi urovnat nějaký myšlenky nebo něco a tak si jako člověk sní a, a i to říkám, to je přece tak nádherný, jak to jako ke mně mluví nějaký myšlenky nebo obrazy. Takže tady, tu, tady toho Boha, když to mám takhle pojmenovat, nebo ten život, jo, s velkým životem, nebo tu energii, přírodu, já nevím, co to je, tak to já vidím v těchto věcech a tak si to uvědomila a to mi dělá moc dobře. A ty máte určitě s podobné. jo, já si myslím, že takhle to máme tak stejně. Určitě. Ještě poslední otázka. Jak ní máte současnou dobu? Jak to na vás působí nejenom to, co se děje venku, ale i vevnitř? My tomu říkáme transformace nebo prostě transformační doba. Cítíte to dobře, co se děje? <laughs> Cítím to velmi dobře. <laughs> No, cítím to, no. A je to, je to bolavý a je to náročný a čím víc to člověk nechce, tak tím víc ho to jako, jako pořádně tlačí prostě takhle ke zdi, aby si v sobě prostě všechny ty věci vyřešil a ty... Aby si urovnal ty vztahy, aby si uvědomil vztahy, aby si uvědomil, jestli dělá práce rád, aby si uvědomil, jestli, nevím, žije tak prostě, jak si představuje. Ale ne furt v té hmotě. <laughs> ne furt v té hmotě. Tak, tak to nás prostě nutí, jenomže a ještě to je tak komplikovaný, že to furt ještě háže takový různý prostě fígle, který nás od toho jako odrazují, který jako furt se nabízejí nějaký atrakce, aby nás odradili od toho podstatního, si myslím. Ať jsou to volby, nebo jako jiná prostě věc, prostě všechno, co ty konce řeší v těch médiích a pak v té společnosti. Tak to je furt, že se chce chytat ta hlava, jako jo, tak já se nemusím věnovat sobě, bude super, když se budu věnovat támec těm chudáčkům nebo támec těm hajzlům nebo tohle. Ale tak to si myslím, že když se jako zachová ten klid a, a člověk začne sám u sebe, tak tím, že to trošku urychlíme. A dopracujeme se k tomu, k tomu že, že, se to otočí. A myslím, že by byla škoda, kdyby jsme to zase prostě pokazili. <laughs> jako ty různé civilizace před náma. A prostě skočili bychom na ten špek. Otázka je, no, jestli to takhle budeme všichni cítit. A, a nebo aspoň větší část. A, a, podaří se to prostě nějak, nějak překlopit. No. A já věřím, že jo. Já taky. Moc děkuji za krásný rozhovor. Já taky děkuji. Děkuji moc krát. Mějte se krásně. I taky. Děkuji.